Buďte pozdraveni, dámy a pánové, u mého videa. Dneska to bude takové trošku zvláštní video a neočekávejte ho častěji, jo, bude to prostě fakt teďka. Chci vám totiž říct takový příběh, co se mi stal právě včera, tudíž úterý 15. srpna. A jen předem bych asi chtěl říct, že třeba to úplně každého nebude úplně bavit, ale tak zkuste to třeba přetrpět, třeba vás to pak nakonec ke konci třeba natchne. A omlouvám se, že to bude dlouhé, ale prostě taky to, co vám vypadá, tak ten příběh vlastně byl dlouhý, ale zkusím se to shrnout prostě nějako do méně minut. No, takže náš příběh se odehrává teda v pátek, teda v úterý, co tam melu, v úterý tadyhle kolem 6:45, kdy my se s otcem vracíme z nákupu a já tak nějak přemýšlím, vlastně, že jsem vlastně teďka opravdu nějak vůbec nikde nebyl klovně, jakože bych prostě nějak jel fakt nějaký dálky. Jinak kdo by neviděl, tak já jezdím to často na kole, mám to rád, projíždím okolí a takhle, ale to je jedno. No a tak jsem teda říkal si, no, že bych někam mohl jet, že? Přemýšlel jsem taky nějak kam, takže jsem si taky říkal hlavně, že bylo pěkně, bo prostě sluníčko krásně 30 stupňů pohody, že jo. Samozřejmě, kdybych měl pak jezdit v nějakých vedrech úplných jako extrémních, jo, tak to bych nedával, ale teď to prostě bylo v pohodě a nic bylo už, jakože už to slunko nebylo tak jakoby silné, ale prostě furt bylo, no to je jedno. Tak jsem tak přemýšlel a říkal jsem si, ty jo, no tak všude jsem tak nějak chlovně byl vlastně, takže kam vlastně jet? A pak jsem si vzpomněl najednou, když jsem se byl jednou projet, takže jsem vlastně nebyl v té nížině na Torlicí, což by nemělo být zase tak úplná dálka. A já jsem se tam už vždycky už říkal, že by tam zajel, ale nikdy jsem tam nezajel. Tak jsem si říkal, že by to teďka už asi zkusil, proč ne, že jo? A tak jsem se teda tak zeptal otce, jakoby prostě by, že on už tak má něco na jezdíno, že jo, takoby jak se tam asi dostanu a jak vlastně, jakoby, jaký tam jsou ty cesty a takhle. A říkal jsem mu taky, že bych se vlastně chtěl vrátit zpátky, ale jinou cestou, že jo? A mi radši říkal, ty jo, no ale jako, je to taky trochu horší, že jo? Jako, když to vůbec neznáš, radši ty vole, radši si jet jenom tam. A naspátek je zase stejnou cestou, aby se radši neblud, protože jde v noci bloudit, to je pěkně na prd, že jo? Tak jsem jako s tím tak souhlasil, dokonce jsem to i chtěl tak udělat, no a tak jsem to tak nějak přijmul a dobrý. Když mi to tady tak nějak vysvětlil, tak bylo čas odjezdu, což bylo nějak 7 hodin, možná trochu lehce po. A vyjel jsem, je teda ještě nutno říct, že jsem vyjel normálně jenom v kraťasech, v papučích, bez ponožek a v tričku, jo, tak abyste se pak třeba mohli vědět, jak jsem se asi zrovna v těch dalších hodinách cítil. A dobrý, tak jo, tak vyjel jsem a říkal jsem si, že bych měl radši vrátit, no, že bych měl jakoby vzít prostě nějakou lehčí cestu, kratší, abych prostě se nějak vrátil včas, že jo, do té tmy nějako prostě. No tak jsem to teda vzal prostě přes Čermo, přes Borohradek a takhle, dobrý. A tak tam vidím prostě zatáčku a byla tam napsaná nějaká cyklostezka, říkal jsem si, no tak to možná bude to, co mi říkal otec, tak tam prostě zajedu, no. Jel jsem tam prostě doleva, že jsem zahnul a jel jsem tam prostě po nějakých cestách, že projezdit nějaký prostě normální pouňačky, jakoby, no. No a tak jsem prostě tam tak nějak to probrouzdil, no a ocitl jsem se už na týniští, přijel jsem tam takový přejezd, že přes kole normálně, a už jsem byl nějak na okraji toho týniště, já jsem teda vlastně v tu chvíli ani moc úplně nevěděl, že to je ono, ale nějak jsem to tušil, no dobrý. Tak jsem to nějak trochu proštrádoval, ty jo, jako trochu jsem bádal a nakonec jsem to našel úplně v pohodě. A našel jsem tam právě ceduli, kde byl napsaný, že potřebuje jít jakoby rovně, jo, směrem prostě rovně na Kostelec, tam právě jsem potřeboval jít, že jakoby naspět, abych nemusel to stejnou cestou. A jelikož právě bylo asi tak nějak 7:45, tak jsem si říkal, ty k sakru, já to ještě zkusím, já si ještě zkusím najít jinačí cestu a jet jinačí cestu domů. No tak dobrý, jak jsem byl tady, držel jsem se po této cestě, prostě jel jsem teda rovně, jak to nebylo napsané. První komplikace nastávaly už ve chvíli, kdy se tady ta silnice spojovala, napojovala na hlavní silnici, tyjo. To jsem se právě to chtěl vyhnout, protože prostě auta, že jo, ruch, prostě strašně moc aut, všeho, no. A je to lepší, přece jenom mezi provesnicí, když máte klid a máte takovou koby snad jistotku, že jo, třeba, že vás tady někdo nesejme, no. Je to prostě taky lepší, no. Tak jsem tam chvilku zastavil a přemýšlel jsem, vlastně, kdybychom se podíval doprava, tak tam vlastně byla ta dálnice, že jo. A vedle toho byla cyklostezka, jak jsem si říkal, no, to by mohlo být slušný, aspoň bych nemusel úplně být na té dálnici. Pak jsem tam koukal, jestli tam není nějaká značka, toho, kam ten Kostelec vlastně vede a vůbec tam nic nebylo. Jak v tu chvíli jsem si teda mohl uvědomit, no, že mám jít na jinou stranu, než jsem jel, ale to je teďka jedno. No a tak pak ještě tam byla na levé straně, tam byla zase, že jo, na druhou samozřejmě stranu prostě taky, samozřejmě ta dálnice, taky tam byla benzínka, no to je no, tak jsem se prostě rozhodl, že vemu to po té cyklostezce vpravo. Tak jsem jel, tam jsem projížděl nějakou vesnici nějakýma Petrovicema, nebojte se, nejsou to ty z operace Flashpoint, jo, trošku jsem tam neviděl. No tak jsem to tam prostě jako prostě, ale zase jsem se nějak napojil na tu hlavní, protože tam prostě to pak zase vedlo už. No to je no a viděl jsem tam konečně vzadu ceduli, tyjo, tak jsem tam rychle zajel, tyjo, jsem se podívat.
vlastně teda kam jsem vlastně vjel, a doufám, že říkal jsem si prostě, ať jsem hlavně blízko, viď, ty vole, tak jedu. Pak ještě po pravé straně jsem si všiml, že tam je prostě taky nějaká cestička, a že tam vlastně byla i cedule, ta na, pro ty cyklisty, že taková ta žlutá, malička. A než jsem si říkal, že prostě jdu tu modrou, prostě abych věděl, kde jsem, no, ty vole, abych nejel prostě nikam blbě na Hradec nebo tak něco, no, ale tam přijdu, no, ty vole, Hradec 14 km, promiň, viď, dobrý, no, super, já jsem tam byl na straně, ty vole, pak jsem si tam teda všiml, že tam byla ještě taková, no, vesnička, no, spíš městečko, taky menší, jménem Opočno, a říkal jsem si, že tam jsem vlastně kdysi jezdil na poutě, takže tam bych to mohl třeba znát a dostat se tam odsaď domů. No, tak jsem se ještě říkal, že jako, že bych se ještě zkusil podívat tam, co tam bylo za tu cedulku, že jo? A tam bylo teda taky Opočno, no. Tak jsem to tam vzal nějakou lesní cestou, napojil jsem se zase do nějaké vesničky. A prostě jsem to nějak prosvištěl a najednou zjišťuji, že ty vole, tam jsou, zase se tam nějak rozdvojovaly dvě ty, dvě cyklistické trasy. Myslím, že označím nějaký 42, 61 a 62. No tak já jsem si vybral vlevo, tam byla 62 právě a nějak jsem to tam projel. Jel jsem teda lesem, no, tyho celkem písek, jako to už bylo horší, no se vám pak jako do bot lítalo, že od těch papučí do na prd, no. A tak dobrý, jak jsem to tak nějak prosvištěl, no, a já jsem tam z kopečka, pak zase do kopce, no, v pohodisu. A pak tam jenom poslouchám ty vole, to nějaký hluk, říkal jsem si, to je snad kombaj, ne, ty vole, že by tady byla nějaká vesnice, už konečně nějaký život. A nakonec tam bylo, samozřejmě výborný, super, tak jsem tam sjel, tam byl takový, jakoby že z kopce dolů jsem jel, po takové už normálně silnici, sice takový rozbořený, ale jel jsem prostě po silnici. A jenom jsem si říkal, že tam vlastně vidím nějaký pohyb. Tak jsem si říkal, tyjo, že bych se zbyl na tu cestu aspoň nějak, nebo tak něco. A když jsem tam teda jel tak a viděl jsem ho, tak to byl, to jsem, prostě to byl nějaký cikán, tak jsem si říkal, oha, tak toho se radši ptát, nebudu to radši, ne, to jako vůbec. Ten na mě teda koukal vražený pohled, nasadil ty vole, vypadalo, že mi se chtěl zabít ty vole, nemá nevím co sežrat. Taky to si vždycky prohlížel moje kolo, snad to vypadalo, že mi chtěl z toho skopnout, jo. Ale dobrý, a radši jsem nějak trošku jako od něj odstoupil, trochu dál jsem jel, jo. A dobrý, tak jsem tam taky nějakoby, tam byla křižovatka, respektive, jo, křižovatka, no spíš rozcestí můžeme taky říci, protože jsem tam začal doleva, doprava a pak ještě jednou doprava. No, tak já jsem jakoby zahnul zase doprava a jel jsem se podívat po takové hlavní silnici, kde právě bylo i značka, že tam je Opočno. Tak jsem tam projel nějaký hospody, nějakých těch bytovek a nejenom tam byl prostě zákaz, víš, říkal prostě, tam byl napsaný promiň, víš, frezujeme, nikam nepojedeš, sorry, jako prostě obrať se a nazdar, pryč, odejď, prostě nazdar, najdi si radši cestu, víš, vole, říkal jsem si, výborný, no, jako když já budu schájet tovou cestu, víš, vole. Tak jsem se vracel zpátky, chtěl jsem to zkusit do toho leva, jako na tu levou stranu a dal jsem tam mýho značku, že Opočno je zpátky tam tím lesem, kolik jsem přišel, víš, říkal jsem si, chcete za pryčovinu, chcete za hovadinu, ty vole, to zase jít jako lesem naspátek, no to víš, jo, sral jsem na to samozřejmě. Zkusil jsem na tu levou stranu a tam bylo prostě nějaký značky, absolutně jsem vůbec nevěděl, to bylo marný, tak jsem se to vyprdnul a jel jsem ještě doprava, tam byla ještě cesta nahoru na takovou náves. Tak jsem to tam střihnul a tam tyjo, naštěstí jsem tam potkal mapu, no viděl, takže jsem se na to podíval, tyjo, kde teda jakoby jsem, jak je to daleko to Opočno. Jak já jsem se nacházel v nějakým městci, myslím, že. A to Opočno prostě bylo tam nějaký očelice a pak to Opočno, že jo, tak jako v pohodě. Říkal jsem si, dobrý, jak si to vyfotím. No, že v tu chvíli jsem zase měl problémy s mobilem, jsem mi furt vybíjel, že jo, protože jsem v té době už poslouchal písničky, no, tak jsem tam zase jak jantár musel čekat, já mám takový divný mobil, že když se mi vybije, že jo, měl jsem dvě čárky, tak když se mi vybije, a počkám třeba, nevím, vypnu ho prostě a počkám třeba, nevím, 10 minut, tak se mi zase jakoby obnoví ty dvě čárky a mám to zase nabitý. Tak jsem tam musel chvíli čekat, tak jsem se tím v klidu vychcel, že jo, prostě obechcel nějaký keříky v klidu. No a tak jsem se tím ještě podíval na mapu, teda jakoby kde vlastně, kde jsem jako bylo špatně, že jo. No, tak jsem se tam díval a tam prostě z toho týniště jsem měl fakt i doleva, že jo. Kdybych jel doleva, tak jsem během 20 minut v tom kostelci a mohl jsem mít už tohletu dobu snad doma, takže jsem si, prostě teďka jsem si projel nějaký 20 kiláků prostě jakoby zbytečně. Úplně si navíc. Takže promiň, viď. Jako byl jsem z toho taky celkem jako naštvaný, no. Když jsem ty vole úplně tam někde nahoře. Byl, jak jsem si v chvíli počkal, že mobil dobrý, už jsem to vyfotil, všechno v pohodě. A já jsem teda na ty očelice, říkal jsem si, že jo, tak prostě jsem pokračoval dál nahoru v vesnice. Jel jsem, jdu do nějaké další vesnice, tyjo, a tam vůbec prostě nápis úplně něco jiného, říkal jsem si, tyhle, tak co to je zase, kde zase jsem, k sakru, tak jsem se zase, tyjo, vrátil na zpátek, říkal jsem si, sedu na to, prostě vemu tu cestou, tu vyfrezovanou cestou a jebu na to. Jel jsem tam po té vyfrezované cestě, úplně v pohodě, jsou krásně, žádný bagrin z takovýho, prostě v klidu, prostě jenom vyfrezovaná cesta, žádný díry, tak jak jsem tam jel a neuvidím světlo, no výborně, konečně, jdu tam a očelice. Výborně, už jsem byl tyhle nadšený, že už jsem jako fakt jdu správně. Dobrý, no. Takže jsem si teda koukal na mapku samozřejmě, ale to je jedno. No, tak jsem tam měl nějaký prostě krámek, vidět nějaký Vietnamce, nějaká večerka.
říkám si, ty vole, už mám celkem hlad, ty vole, už i noc, jako už i noc se blížila, celkem už bylo celkem hůř vidět takhle, prostě už jsem měl žízeň takhle, tak jsem si říkal, ty jdu tam, ty vole, přece blížilo se už k 9. hodině, no, tak jsem si říkal, to by snad ještě mohli otevřít, no, a ono hovno, ty vole, no, oni zavírali, že jo, v 5 hodin, promiň, viď, prostě zas budeš ohladu a ožízní, no, blí, no. No, jak jsem pokračoval dál do toho Opočna, tam bylo napsaný, že je to nějakých 5 kiláků, tak jsem tam dojel do toho Opočna, no, a najednou jsem tam viděl, že jo, zas benzínku, jak jsem si říkal, ty vole, radši tam teďka zastavím a už něco koupím, ty vole, kdyby náhodou jsem nic v tom Opočně nesehnal, no, přijdu tam, zavřeno, promiň, viď, no, dobrý, no, tak jsem zas, tak jsem si jel dolů, do toho Opočna, že jo, jakoby ještě už do toho města přímo, a vyjel jsem tam pak ještě nahoru na to náměstíčko, že jo, kdy se právě kdysi koukávali ty poutě a takhle, nevím jak dneska, a měl jsem tam bar, a byli tam nějaký dva týpci, tak jsem si říkal, ty jo, že radši tam ještě nechci, což když tak až při nehorším, protože byli nějaký asi přiopilí, jak by náhodou měli jako nějaký agresivní, víte co, tak jako, bych nepřišel, ty jak slepým houslím, to nějaký pěstí nebo tak něco, no, třeba v lepším případě dobrý. Tak jsem byl do toho náměstíčka, prodal jsem to tam, ty jo, a zjistil jsem, že tam jsou vlastně dvě hospody, jedna byla celkem dosti narvaná lidma, jsem si říkal, to radši prvním na ní, a pak jsem našel jednu takových maličkých uličkách, a tak jsem do ní zajel, že jo. A další problém nastal takový, že jsem zjistil, že nemám klíče od zámku, od kola. Tak jsem si říkal, tyhle, kam to kolo fouknout, viď? Tak jsem naštěstí to prošel fakt jenom kousíček, prostě jsem šel jakoby kousek rovně a pak za roh, ty jo, a tam byl naštěstí nějaký zámecký park, takový maličký parčík prostě, byly tam dvě lavičky a světlo tam vlastně žádně nebyly, byly vlastně jenom světlo bylo od jakoby z té ulice, takže se tam prostě nebylo vůbec vidět, tak jsem to fouknul do nějakého křoví, dobrý. Tak jsem jako tak trochu pospíchal, že přece jenom tyhle skoro v 10 hodin jako volat tátovi, že dát tátovi tyhle, že prostě pojď pro mě tyhle do Opočna, tyhle zajít si 50 kiláků a přijď pro mě, no. Jako zase nebylo úplně dobrý a nemusel jít ještě pěšky 50 kiláků, no, víš, jo, to bych se posral úplně. Tak jako jsem tak byl trochu na spěch, tak jsem tam došel. Jo, by jak jsem se tam objednal jsem se tam kofu do politru, viď, protože pivo fakt bych nechtěl. No prostě, když se bych se fakt vožel, tomu jako na chuť, ale jako na žízení fakt ne, to vyžený jsem fakt na tu kofolu. Jo, než to natočil, to trvalo doba, ty vole, jsem myslel, že tam doma je ty vole ondlim, nebo nevím co, tam skolabuju, ty vole, jsem úplně, ty vole, dělej, toč to, dělej, ty vole. Já jak ty vole, pak tak jsem byl úplně v prdeli, ty vole, už, jako, kdo by to řekl, že po nějakých vole třech hodinách, jako na kole, nebo kolika ti, jako už budu mít žízen, že? Ty vole, tak už mi to konečně natočila, ty vole, měl jsem to během minuty prostě vychlastaný, dobrý, no. No ty tak kofa do politru, ty vole, za 28, ty vole, a u nás to je, ty vole, za 15, to je trošku rozdílky, no, ale tak co, no, jako v té době mi to bylo úplně jedno, že jo. A když jsem tam pak jako čepovala, ty vole, tak to trvalo celkem dlouho. A taky to bylo samozřejmě kvůli tomu, že vlastně ona nechtěla dělat, jakoby musela počkat, až ta pěna spadne, že jo, by mě dělala nějakého podmíráčka, že jo. Já jsem si říkal, ty vole, v tu chvíli mi to bylo úplně uprdele, jestli mi dá podmíráčka, prostě bych se napil, že jo. Ale tak co, za to jí chválím, že jo, že chtěla prostě udělat fakt prostě míru, jak má být, no. A že jsem pak vlastně přemýšlel, že vlastně do toho Opočna jsem se tak vždycky musel dostat jakoby směr, ten kostelec a to týniště. Takže vlastně jsem pak došel k názoru, že se vlastně bude úplně nejlepší se vrátit zpátky do toho týniště a sedat na to, protože tam dál ty vesnice z toho Opočna bych asi neznal, vůbec bych prostě nevěděl. Takže by to bylo, takže jsem to udělal takhle a bylo to naštěstí rozumný, no. A dobrý, to ještě nekončí stále příběh. Tak jsem teda zase tak nějak trochu spěchal, že jo, poděkoval jsem, ty jo, tam byla celkem taková pěkná výčepní, no. Jako kdybych tam skolaboval, byl to celkem dobrý, kdyby mě ona jako nějako probouzala, že jo, skřížila, ale to nevím. Ale dobrý den, tak vedlejšáček, no, tak jsem rychle pospíchal teda pro to kolo, aby tam naštěstí bylo a dobrý, v pohodě bylo. Měl jsem teda, a tam teda cedule, že jako prostě 14 tiláků je to týniště, říkám si, tak to je výborný, to dám, tyhle, to musím dát. Jsem se zase napil, tyhle, úplně v pohodě jsou, tyhle. Fakt jsem ho zase plný energie, protože fakt to pomohlo, ten politr, aspoň ten politr, no. Tak jsem jel. Jel jsem vlastně zpátky, jakoby k té benzínce, ale nejel jsem přímo k ní, ale jel jsem, jakoby, na levou stranu. No a teda už jsem musel zapnout si světla, protože tam byla tyhle tma, už to bylo v prdeli, no. Tak jsem tam pojel nějakou tu vesničku. A viděl jsem tam, tyjo, že prostě vesničku a Jel jsem a nejenom jen po té kofole prostě nějak začal chytat nějaký sraní nebo co si, prostě to tam tyhle úplně v žaludku tam nějak bublalo, tyhle už to chtělo nějak ven nebo co si, nevím, něco se tam asi nedohodlo. Tak prostě jsem si říkal, tyhle, to teďka vůbec ne, to je prostě blbá chvíle, tyhle nasraní, tyhle, tam jsem zrovna jel nějakou vle, rovnou prostě cestou, že dálnici, jako by dalo by se říci, a tyhle jako říkal jsem si, tyhle, buď to zajít, tyhle, někam do prostě tlesa, tyhle, ve tmě tam srát, tyhle, to je prostě takový na hovno, ne, to je takový nebezpečný snad dokonce i, nevíš, co se tam stane, a nebo snad ještě srát, ty vole,
kousek vedle dálnice, na tom je furt bylo svítit dva auta, to je prostě úplně vyloučený, to jsem vůbec nechtěl, že jak jsem říkal, tohle musím najít prostě nějaký lampion, nějaký světlo, ty vole, a tam se pak někde do keříku vysrat, ty vole, nebo něco. Tak naštěstí jsem tam teda potkal, dokonce jsem byl zrovna už v tom týništi, takže dobrý zprávy najednou, ty jo, dobrý fakt, že jo, byl jsem v tom týništi, tak jsem se tam opřel kolem prostě o stromky a už to jelo, takže mi takhle hovna proudem, tyhle, to nechcete ani vidět, ani vlastně asi možná ani neslyšet, že jo. No, tak jsem to tam vykonal potřebu, no, utřel jsem si prdel jízdenkama z vlaku, který jsem si naštěstí vzal, protože takové situace se mi taky staly kolikrát, když jsem byl třeba na houpech nebo tak něco, a jako listama vytírat si prdel, to taky není úplně nejlepší, takže tak dobrý, no. Tak jo, jak jsem nasedl na kolo, jel jsem, a tam teda bylo konečně napsaný, že Kostelec v nějakých 11-12 kiláků, říkal jsem si, no výborně to, tak jsem jel prostě po cestě, jedu, a jenom značka a tam nikdy Kostelec nebyl napsaný, vůbec nic, ty vole, říkám si, co to zase je, ty vole, ty značky jsou dneska úplně peklo, ty vole. Jedu dál a tam naštěstí teda byla cedulka zase pro ty cyklisty, že jo. A tam teda naštěstí bylo napsaný, že teda jako těch 10 kiláků to je, a jdu doleva, jedu doleva. Ty vole, tam máte za svoje 3 odbočky doleva, jakoby 3 cesty, ty vole, jedna byla zavřená, byla prostě tam závora, že jo. Pak byla jedna nějaká do lesa, zdálo se, a pak byla ještě jedna normálně asfaltka, že jo. Tak jsem si říkal, ty vole, jedu po ty asfaltce, sedu na to. Prostě já hledal jsem tam nějaký ty čísla, že jo, to označení nějakých těch, vole, 14, 26, nebo kolik to bylo označení, nevím. Tak jedu a nejdu potkávat auto, víte, a ono nějak brzdí. Říkal si, tak asi taky zabrzdím, asi chce pomoc, ne, ty vole, nějaký týpek, jako příjemný, ty vole, nějakých, typu, abych tak nějakých 20, 26, možná nějaký 30, prostě, já jako fakt týpek, taky úplně se ptal, vole, ale je tady hoří nějaký les, ty vole, já úplně jak blbec odpověděl, cože, tady má hořet nějaký les, ty vole, a ne, ty blbče, vole, to je nějaká vesnice, nebo něco takovýho, jo, aha, to ne, to já vůbec nevím, já jsem teďka přijel z týniště, a pak jsem se samozřejmě zeptal, že jo, na Kostelec, protože jsem chtěl, že jo, vědět už, a tohle má jako jedu správně jako Kostelec, jo, ty vole, to ne, ty vole, to jdeš úplně na hovno, vole. A pak by tam teda ještě, my tam seděli ještě s ním nějaký dva týpci a on mi teda jeden z nich říkal, ne jo, stačí, když půjdeš prostě rovně a tam bude křižovatka a doprava se dáš. Přes vesnici. Tak jo, tak super, dík, tyhle, dík moc, tyhle, jasně, tak odjel, jedu tam, v klidu přijel jsem to tam, výborně jsem v té vesnici. A tam byla už sedluka konečně, že Čestice 2,5 km. A Kostelec nějakých 7,5, říkám si, no výborně, sláva, tyhle, už chci být doma, tyhle, už to fakt trvalo dlouho. Tak jedu v pohodě. Kdyby tam jsem přijel zase nějaký přejezd, tam to tam svítilo, to mi to mám ozářilo, ty vole. A vyjel jsem tu na dálnici, jako v pohodě, vyjel jsem na dálnici, v klidu. Tak říkám si, to je dobrý. Tak v klidu, tam jsem vlastně měl asi jet původně, jsem tam měl jet, že jo, kdybych zelenou doleva. No tak super, tak říkám si, výborný, dobrý, tak jedu, super, no, tam je kruháč, no, tam byl napsaný Bolohrádek. Nějakých 5 kiláků, zahání doprava, výborně, jel jsem, ty vole, já už, ty vole. Měl jsem fakt toho plný brýle, to doslova. A jako ty jsem tam už celkem jako hekal, už jsem celkem měl dost, už jsem fakt jako byl unavený, ty vole, už jako jsem jich to celkem jich s chokama spát a jako i ty nohy už nějak stávkovaly. A naštěstí jsem to teda dojel v pohodě, no, takže sečteno, potrženo, na kole jsem byl 6 hodin, dámy a páni, od 7 do 1, myslím, že nějak tak to bylo. A ještě jsem teda najel kilometru 100, plus minus, protože já jsem si blbec zapomněl samozřejmě zapnout tacháč, ale bylo to nějakých, myslím, že 10 kiláků, takže jako prostě na tacháči jsem měl 90,20 nějako a když tomu přistavit těch 10, že to máte prostě 100,20, že jo, takže prostě 100 kiláku, no, takže myslím si, že je povedený, no. Takže doufám, že se mi to nějak videjko líbilo, bylo to celkem asi dlouho, já si myslím, no, ale chtěl jsem se trošku více spěchat, protože jsem chtěl trochu více to nějak rosto, no, jako nějak vám to tak přiblížit, ale to je jedno. Takže doufám, že se vám to nějak líbilo, můžete dát palec nahoru, můžete dát nějaký komentář, jestli vám třeba stalo něco podobného, anebo tak něco, nebo jestli třeba rádi jezdíte na kolech a boh ví co ještě. No a takhle no, a teda dávajte bacha, věřte otcům, jo, jako nesedete na ně jako já, neříkejte si prostě, že to zvládnete, jo, když je to třeba dobrý, samozřejmě říkat si to, no. A prostě jako fakt si ty značky nějak to, no, jako pohlídat. Takže doufám, že se to tak ještě jednou líbilo, no. A jo, takže jo. Tak čus.